Uh, vítám vás, uh, děkuji za, za to, že jsem měl možnost se fyzicky zúčastnit této prezentace téhle konference. Já dneska budu povídat o, o Ansible a konfiguraci sítích. Ansible známe, asi většina lidí zná, zejména Linuxáci, asi zadmenil, zejména jako DevOps nástroj pro uh, právě zprávu a konfiguraci Linuxových mašin a virtualizačního prostředí a, a tak dále. Nicméně už nějaký pár roků se postupně Ansible dostává i do síťového prostředí. Takže ten podtitul téhle prezentace je Ancible na Arista Cvičích, protože s Aristou a Anciblem jsem se dostal do styku nejvíce a, a přišlo mi to takové jako, že nejhezčí symbioza, řekněme, z hlediska, z hlediska tohohle prostředí. Já z začátku uvedu trošku tu ter, ter, terminologii Ansible, co to vlastně je, a v tom sítovém prostředí jak říkám, tam to není to tak běžný, takže pro ty z vás, co neví, tak se trošku dozvíte ty základy. Na nějakých základních use casech vysvětlím ty principy a zkusím to ukázat tak, aby to i ten člověk, co nic o tom neví, pochopil. A pak se koukneme něco takové nové slovíčko trendní, už není jenom DevOps, ale je to net DevOps. A pak nějaký ekosystém, jakým způsobem Arista s tím pracuje. Ta prezentace rozhodně nebude o, čistě, o Arista technologii, to o Ansible, přesto jsem si pár slajdíků z Aristy vypůjčil, protože jsou prostě hezky. Hned ten první, je vlastně tady. Zde Arista vydefinovala, řekněme, nějaký, nějaký, kvantifikovala nebo pojmenovala různé typy, jak se dá zprávovat síť a síťové prostředí. A máme tady trpické enterprise prostředí, kde pravda je taková, že většina třeba i našich zákazníků má něco, co se dá nazývat antipattern. To znamená, historicky tam byl někdy nějaký design, high-level design, a od kterého postupně odchylují se a nějakým způsobem to, jako, jak potřebují přidat switch, přidat síť, přidat velanu, tak to prostě dělají. Ale není tam nějaký repeatable design pattern, není tam opakovaný design, který byste, protože Jakmile máte rozumně navržený design, tak to je předpoklad pro to, aby se dala automatizovat a vytvářet nové služby nějakým způsobem automaticky. Jo a když půjdeme víc a víc doprava, tak úplně na pravé straně je pak prostředí typu Google, Azure, AWS, kde prostě se děje obrovské množství změn a bez automatizace by to vůbec nešlo. A zároveň musíte naprosto, stoprocentně eliminovat jakékoliv možnosti chyby konfigurace. V momentě, kdy někdo dá Enter, nakonfiguruje něco na switchi a zhodí půlku AWS, to prostě nemůže nastat. To znamená, do toho právě vstupují ty koncepty, které přichází z DevOps z prostředí a je to o tom, že tam máte nějakou prevalidaci, jo, nějaké testování, test case, které běží nad tou konfigurací, kterou vy chcete do té sítě dostat. A něco mezi tím je právě to, co si každá firma může rozhodnout, kam se chce posunout. Jo, není to ani tak o používání nějakých toolů, je to o filozofii a kultuře té firmy. A samozřejmě ty tooly jsou k tomu důležitý nástroj. Jeden z těch toolů právě je Ansible. Takže nějaký úvod, úvod do Ansible, co to asi tak je, pro ty z vás, co neví. Je to primárně Configuration Management Tool, takže je to nástroj pro zprávu konfigurací. A já jsem tam přidal slovíčko multi-domain, neboli zpravuje to jak servery, nějaké cloudové prostředí, virtualizační platformy, tak právě i to, tu síťovou infrastrukturu, ten networking. To znamená, nebavíme se pouze o DevOps toolu, ale už je to jako je nové slovíčko, net devops. Ta platforma je vyvinutá Red Hatem, spravovaná Red Hatem, ale je to open source, takže a je to zdarma. to znamená, kdo chce, tak si to stáhne a můžete používat. Ta krása toho prostředí nebo toho, toho nástroje je v tom, že vy potřebujete Ansible instalovat pouze na tzv. control nodu, to znamená třeba na vašem notebooku a ty mašiny které, nebo ty stroje cílové, které chcete zprávovat, konfigurovat, tak nepotřebujete na ní dělat žádné změny. Jediné, co potřebujete, tak je mít nakonfigurované SSH, případně nějaké e-API nebo nějaké jiné API, to je jedno, abyste zdálně byli schopni ty, vlastně měnit konfiguraci těch cílových stanic. Switchů, routerů, Linuxových serverů, to je jedno. Uh, Ansible používá YAML, což je zase vlastně nějaký strukturovaný texták. Je to podstatně čitelnější než třeba XML nebo JSON, což by byly alternativy, a ta jeho výhoda je ta široká vlastně základna uživatelů i firm, které ho využívají, což znamená, že výrobci síťových, síťového hardwareu, Arista, Cisco, Juniper, Huawei, všichni vlastně mají moduly, jo, které ten Ansible může využívat a díky tomu jste schopni konfigurovat tu síť. To znamená, je to velmi mocný nástroj, je vlastně vevnitř využívá Ansible Python, ale my Python psát nemusíme jako uživatelé, My využíváme už ty napsané moduly. A tím pádem my jediné, co děláme, takže používáme právě píšeme v YAML konfigurační soubory, což jsou právě ty Ansible, skripty, nějaká instrukční sada, řekněme, která má tady na tomto příkladu ukážu právě ty základní části. Je to příklad, který je právě ten DevOps, ten Linuxový server. Jo, co konfigurovat Linuxový server, to je blížší úplně asi všem. I těm, co nejsou Linuxáci, si dokáže představit, co zatím je vlastně schované. A máte nějaké, a teďka na tom vysvětlím ty, ty základní aspekty a, symbolu. Jedna z věcí, kterou vy musíte definovat, je nějaké inventory. <laughs> tak, tam máme třeba nějaké IP adresy, které zgrupujeme do skupiny web servers. A vpravo vidíte playbook. Playbook je textový soubor, YAML struktuře, Nebudu vysvětlovat, jaká je ta syntaxe, na to nemáme úplně čas. V zásadě klíčové je, že vždycky vlevo je nějaká, nějaký parametr a vpravo je jeho hodnota. Jo, nic složitého a to se zdrupuje do nějakých listů, nějakých dictionaries a tak dále. A tenhle ten soubor se jmenuje playbook. Jo, to je prostě, můžeme to nazvat jako úloha, kterou já chci aplikovat na hosty definované slovíčkem host, Odkazuji se na inventory právě, vidím web servers, takže já tohle celé aplikuju na všechny web servery, na těchhle z těch šest IP adres. Kam já musím mít funkční SSH přístup, jo? to je předpoklad. A následně tu mám nějaké proměny, tady ty úlohy, tásky. Jo, já tady mám tři tásky, když vysvětlím třeba ten první, tak je tady název toho tásku, potom využívám tohle, to je modul, využívá modul Yum. Yum je balíčkovací systém v Red Hatu, jo, nebo CentOSu, to je jedno. Takže já tady říkám od modulu Yum, říkám, hele, koukni se mi na HTTP balíček, HTTPD, a zkontroluji, jestli má latest stav. Pokud nemá, tak ho nainstaluj nebo aktualizuji. Jo, a tohle to je task, takhle jste nadefinovali, že na všech těchhle, z těch, všech IP adres se SSH Ansible připojí a uprovede to, co jsem teďka popsal. Jo, a pak tam hodí konfigurační soubor, a zjistí, jestli ta služba běží. Takže tohle je příklad na Linuxové mašině. A teďka, jakým způsobem tenhle ten nástroj využít pro síťové prostředí? Já mám tady takový jeden příklad, který pro mě byl vlastně první střetnutí s Ansiblem před pár lety. Měl jsem zákazníka, nasazovali jsme tam asi 30 switchů a potřeboval jsem nakonfigurovat, připravit konfiguraci pro 20-30 switchů, kterou jsem nechtěl dělat ručně, protože to samozřejmě stojí spoustu práce a je velká šance, že tam člověk dělá chybku, tak jsem využil Ansible pro vygenerování konfigurace. Jo? Tady máš, mám tady trošku jinou strukturu než na tom předchozím slajdu. Je to druhý způsob, jak Ansible může vlastně ty playbooky definovat. Je to v takové předdefinované struktuře vlastně adresářové. Jo? To znamená, pak tady vzniká ještě něco, co je role. Já do těch detailů nepůjdu. Klíčové, že tady jsou zase tásky, pak mám nějaký template a proměnné. Tak, já teďka udělám krátce, jenom se přepojím na Linux, na, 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 mašinku, kde mi ten Ansible běží, abych vám to ukázal. A já to tady mám v jedné sešně takhle. Tak, jo, takže to je, tohle je adresářová struktura v tom adresáři, kde teďka jsem. Ja. Mám tady playbook Generate config, který když se podívám, tak vypadá nějak takhle. Vidíte, že tam je jediná, je tam aká role, MPLS switch. Co to dělá? Je to hodně podobné tomu, co jsem ukázala předtím. Akorát si najde roli, která tady je. Vidíte, že je nadefinována jako adresář. A v ní jsou tásky, templatey a proměny. Já když se kouknu na ty proměny, na, na ty jednotlivé... Tak, tady mám playbook, jo, ten mi dělá to, že template, v Ve finále vezme tady vzorový soubor, což je nějaký Jinja template a vy, vygeneruje z něj konfigurák pro, dané, pro jednotlivé switche, kde bude hostname, bude název toho textáku. A ty proměnné, jo, tohle to je template, vidíte, že to je normálně tak konfigurační soubor, který já chci na ty switche dostat, s tím, že kdekoliv, kde je nějaká, nějaký parametr, který chci právě customizovat per to dané zařízení, tak se na ně odkazují tady tímto touto syntaxí. Jo. Je tam takové složené úvozovky, složené závorky. A kde se berou ty obsahy těch hodnot, tak to je právě v adresáři var, je tam YAML soubor, ve kterém jsou všechny ty proměné. A vidíte, že tady mám MPLS switche a hostname location 1, jo? pak tady mám hostname location 2. Takže tohle to jsou proměné, které Ansible automaticky projde, a nablí je to do toho, teda pardon, pustí to do, toho ex, do toho souboru venkovního. Tak, do toho srdce adresáře. Tak, já teďka, když teda udělám to, že to spustím, nějak mi to tady zlobí, tak. Tak, já co udělám, tak je to normální příkaz Ansible Playbook, Generate Configs, Enter. Tak, já teďka nepro, nepro, neproběhl ten proti žádnému remote hostu, vlastně dělá to všecko lokální mašina. A když se podívám do adresáře cfgs, tak tady vidím, že se mi vytvořily tři adresáře, tři soubory. Otevřu třeba ten první, jo, a... Tak, jo, jsou tady, je tady ten konfigurační soubor. Já to možná otevřu takhle, ve kterém jsou právě ty proměny nahrazené, konkrétní text, nahrazené konkrétním textem z toho adresáře nebo z toho souboru var. Takže tímto způsobem já jsem si vygeneroval 30 třeba souborů, 30 konfiguráků, které já můžu potom nahrát na, na ty switche. To je, řekněme, takový mezistupeň. Zatím jsem vůbec nešahal na, prv, na, na konkrétní síťové zařízení, A což já bych ale chtěl. Jo, to byl Řekněme, využíval jsem pouze nativní věci, které byl podporuje. Vůbec jsem se nepřipojil na síťové prvky. V momentě, kdy chci komunikovat a konfigurovat síťové prvky, tak musím využívat právě ty moduly, které zajistili ti výrobci toho hardwaru, aby to bylo pěkně kompatibilní. A ty jsou, řekněme, nějakého čtyři, čtyři základní typy. Command je de facto to, že tam posíláte příkazy, jo, nic víc. Config je stateful operace nad konfiguračním souborem na tom daném switchi. Takže tady slovíčko idempotent, to je takové vtipné, ale v zásadě jde o to, že vy postíte playbook nad konfigurákem a, a pokud tam nejsou žádné změny požadované v tom vašem playbooku, tak on nic neudělá. Jo, to znamená, on si zjišťuje, jaký je stav před tím taskem a pokud ten task žádné změny udělá, tak prostě on ani na tom switchi nic dělat nebude. Jo, takže můžete ten playbook pouštět do kolačka a nic sedít nebude, dokávať tam ne, ne, na vstupu nebude nějaká změna. A fakt, to je nativní věc Ansible, elegantní věc, v momentě, kdy se připojí ten do jakéhokoliv prostředí, tak Ansible automaticky má předefinované nějaké moduly, které, vlastně modul k FACT, který sbírá informace o tom remote prostředí. Typicky na Linuxovém stroji si zjistíte, jaká to je distribuce, jaká je to kernel verze, jaká, jaké tam jsou balíčky nainstalované třeba. Na, Linux, na, na Switchi si chcete zjistit zase, jaká je to verze operačního systému, jaká je to platforma, jestli to je Arista nebo Cisco, jestli to má, jaké to má interface, jaké to má IP adresy a tak dále. Takže to všechno můžete zjistit na začátku toho playbooku. A elegance toho ansible je v tom, že všechny tyhle informace, které vy takhle si vyčtete, tak jsou potom v proměných, které jsou k dispozici pro ty jednotlivé tásky. Jo a potom je modul resources, který a, pak už vám umožní konfigurovat a zpravovat a vyčítat například nastavení VLAN, interfejsů, L2, L3 interfejsu a tak dále. Pokud si chcete s takovým prostředím pohrát trošku víc, tak doporučuji například EVE-NG platformu, anebo GNS3, to je jedno, a kde si můžete, stáhnete si VOS, což je iOS je Aristí operační systém, virtualizovaný, stáhnete si ho, spustíte si ho v tom EVE-NG a můžete si takovouhle topologii klidně vytvořit. Jo, já tady mám dva spájny, čtyři leafy, nějaké datacentrové prostředí, jo, mám tam, chci tam nakonfigurovat VXLANy, BGP i VPN, všecko, všecko, tam samozřejmě můžu rozchodit, protože to je plný uh, vlastně vlastně operační systém a a se všema funkcionalitama, které, které Arista podporuje. Stejným způsobem tam můžete hodit Cisco Image, můžete tam hodit Juniper Image, Huawei, to je fuk. Tak. A takový image, když si připravíte takový lab, tak potom můžete psát Ansible skripty a volat to proti tomu. Jo? Já tady mám třeba úplně triviální, takový Hello World. De facto, když jsem si chtěl stáhnout základní informace, když půjdu od konce, tak mě zajímá hostname, model, verze, uptime a třeba IP adresa loopbacku, Jo? Tak co já udělám? Já si nadefinu inventory, kam dám IP kde mám jednotlivé hosty, a IP adresu, mám tady nadefinované, jakým způsobem se má připojit. Jo? Tak je tam uživatelské jméno, heslo. A, a pak píšu ten playbook. Jo? Mám tady playbook, kde se odkážu na ty hosty nadefinoval jsem si nějaké proměny, které následně já potom přes uh, pak v templateu, který mám už tady vlastně připravený, jo, takhle já chci pro každého hosta vytvořit takovýhle texták, kde tyhle ty proměny já jsem si nadefinoval tady. Jo, možná to vypadá trošku složitě, ale v zásadě klíčová věc je tady, tásky. Tady mám task, který vytvoří, pošle dva příkazy na ten switch. Show version a show IP interface brief. Třeba. Jo, ještě mi to dá v JSON formátu, aby to bylo líp parsovatelné. Tohle všechno vezmu přes Ansible strukturu register, dám to do proměnné command output, kterou jsem si takhle nadefinoval a vidíte, tady se na ní od odkazuju. Takže tím já nadefinuji obsah těchto z těch proměných. V dalším kroku mám assert, který mi řekne, je ten switch verze 4.2.4, 424? je, není. Jo, to je zase pomůcka, pokud si chci zjistit, jestli mám konzistentní verze na celém síti, šup, je, není. No a potom vytvořím ten template, to je tady tenhle ten příkaz, zdroj, zase je to nějaká Jinja template, která je tady nadefinovaná a tohle je ten výstup. Tak, mohl bych to ukázat, ale myslím si, že není potřeba. Jo? Ten slide je dost jasný. Další příklad, extrémně jednoduchý. Využívám modul EOS config nad aristíma hostama, udělám akorát jednu akci a to je backup. Jo? Backup, yes tenhle ten playbook udělá to, že se připojí na všech šest switchů a za jejich konfiguraci do defaultní adresáře backup. Takže tady mám šest konfigů, které jsou aktuální stav, vlastně vstažený texták z konfigurace těch switchů. Tak. A když to celé nějakým způsobem zhrnu, tak Ansible má moduly, které my můžeme využívat. Jo, a můžu psát ty, moduly, ty playbooky, co jsem vám ukázal, můžu používat, psát podstatně složitější playbooky, můžu využívat ty resource moduly, a config moduly pro kompletní konfiguraci. A Arista k tomu připravila ještě něco, co se nazývá Arista Validated Design, což je zároveň nějaký best practice deployment guide. Jo? Tevrloho Arista je silná extrémně v datacentrech, a teď se šíří teda i do, do service provider oblasti a tak dále. Nicméně ty playbooky jsou zaměřené na ty nejsložitější scénáře, řekněme, což jsou právě datacentra s VXLANama, s BGPkem a ten best practice guide, který si tady můžete pak stáhnout, případně klidně se ozvěte, popisuje, jakým způsobem se má taková síť postavit. A vlastně oni dali dohromady playbooky, které podle tohohle guidu vám nakonfigurují tu síť. A vy, co jediné vy musíte udělat, tak vytvořit si inventory, to znamená, jaké jsou IP management adresy těch switchů, pokud nepoužíváte Zero Touch Provisioning, což můžete taky samozřejmě. A potom hlavně proměné, kde nadefinujete adresní rozsahy, jo, čísla VLAN, čísla VLNíček, název jednotlivých uživatelských prostředí a služeb a tak dále. Tohle vy nadefinujete jako texták, potom spustíte ty připravené playbooky a ono vám to vygeneruje a i nakonfiguruje tu síť, jo, což je docela zajímavé. Pokud se s tímhle s tím chcete někdo, někdo pohrát trošku víc, tak doporučuji potom hlavně tady net DevOps example, kde to je i popsané a je tam i popsané, jakým způsobem si to prostředí máte dát dohromady a, a tak dále. Takže já, když to trošku začnu asi zrychlovat, tak když tak na to mám i demo, ale to až někdy jindy. Tohle to je strašně důležitý slide. Jo? To je ten mindset, který, nebo jakým způsobem přemýšlet na nějakou složitější sítí a infrastrukturou. Je tady něco, co se nazývá Source of Truth. To je místo, kde chcete mít tu pravdu, tu informaci o té síti, jak ta síť vypadá, jaké jsou adresy, jaké, tam jsou, jaké jsou tam služby. To všechno chcete mít v nějaké databázi. Jo? Většina zákazníků to teďka má v konfiguracích. Jo? Většina skutečně tak to teďka je. Pokud to je složitější prostředí a chci to nějak customizovat a hlavně automatizovat, tak bych to měl mít někde jinde co jsem viděl nějaký průzkum, tak teďka hodně, hodně pro, cloudových třeba operátorů jde právě cestou Gitu, kde mají tyhle informace v Gitu. Jo, takže to je verzované, jasně definované, jsou tam vidět verze, e, změny. Tohle z případně to může být nějaká databáze. Pošlete vlastně Ansible si z toho natáhne informace, připraví konfiguraci, připraví topologii. Tuhle z toho do něčeho, co se nazývá Bedfish, což je open source, který dělá to, že nasimuluje tu celou síť, a provede prevalidaci té konfigurace, kterou byste vy vytvořili. Takže zkontroluje, jestli tam nejsou duplicitní, IP adresy, jestli tam nemáte duplicitní VLANy, jestli tam třeba BGP bude fungovat, když to tuto konfiguraci nasadíte. A následně ji nakonfiguruje na, na tu, na tu síť. Jakmile tam je ta konfigurace, tak mám ještě postvalidaci. To znamená, já zkontroluju, jestli jsem tou konfigurací přece jenom nerozbil nějaké BGP třeba. Jo? Co tady ještě tady tenhle místo? Cloud Vision je management nástroj a který je hodně, hodně, unikátní, řekl bych, a nabízí spoustu různých věcí. Jedna z nich je ta, že Ansible může konfiguraci nalít přes ten Cloud Vision portál a ta hlavní výhoda je ta, že vy tam vidíte, co ten Ansible chce do té sítě narvat a můžete mít člověka, který udělá vlastně review a oschválí to. Jo? Což je ta velká výhoda, protože takhle vám ten Ansible přímo na konfiguraci síť. Pokud to jde ještě přes nějaký management, tak je to elegantní v tom, že vy se to schválíte. Pokud náhodou to něco rozbilo, tak můžete dělat rollback jo, skrz celou síť. Pěkný. Vypadá to potom tak, tohle je právě screenshot toho managementu. Tady jsou tásky, Change Control, vlastně to jsou ty tásky, které mi řeší, co se stane nebo nestane v té síti. Vidíte tady div, dáte approve a operátor vidí, co to chce udělat v té síti, jo, například vytvořit velany. OK, nic mi to neudělá, dám approve a v tu chvíli to nakonfiguruje tu fabriku, tu síť. Tak, jo, tady jenom zhrnutí. A ta výhoda, ta synergie Ansible a Cloud Visionu je právě v tom, že máte tam tu vizualizaci těch změn a může vám to, jeden člověk spustí ten playbook, typicky ten DevOps člověk, který konfiguruje a je zodpovědný, ten si zadmin třeba, a síťový člověk akorát zkontroluje, co mu tam ten Ansible vlastně chce nadspat a řekne OK, je to v pohodě. A nebo ne, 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 tohle se to nám rozbije síť. A tak dále. Jo? Takže ten životní cyklus pak může být té změny. navržení, to nadefinování těch změn v nějakém databázi, to je jedno, z těch změn, nasazení a samozřejmě nějaký monitoring. Takže takový typický příklad extrémní může být o tom, že jeden playbook vám vytvoří virtuály, nainstaluje web server, nainstaluje web databázové servery, naplní databáze, nainstaluje aplikaci, všechno to dá do NMSK, nakonfiguruje síť s tím, že připraví konfiguraci, zprevaliduje ji, potom ji nasadí do té sítě, nakonfiguruje síťové prvky, pak udělám postvalidaci můžu aktualizovat nějaký portál, kde zákazníci se k tomu rovnou můžou dostat a pošlu po hlednici, že jsem oddělal to, co jsem měl někde zvolené. Tak. Takže úplně souhrn. A ta výhoda Ansible je jeho jednoduchost a multivendor kapacita, to znamená schopnost. Můžeme zprávovat multivendor prostředí. Já můžu mít část sítě na CISKu, část na Aristě, jo? klidně. A budu to dělat stejnýma playbookama. To je ten cíl a myšlenka toho anciblu. Začněte, pokud si s tím chcete hrát, s něčím jednoduchým. Jo, nějaký Hello World. Principy DevOps v síťovém prostředí jsou něco, co je osvěžující, řekněme. Jo, je to něco, co jsme doteďka jako síťaři neznali. Teďka to bylo vždycky o tom, že já něco nakonfiguruju. Samozřejmě jsem z toho testoval v labu. A furt, když mačkám Enter v produčním prostředí, tak se potím. Jo? Prostě tak to je. Tohle by mohlo tohle z toho ulevit a vyřešit. A pak teda arista, že máte AVDčko, což je připravené prostředí, které vy můžete takhle spustit si na sebe v, v vlastním nějakém virtualizovaném prostředí a seznámit se s tím. A velmi rychle to zrychlí to vaše know-how a vlastně posune vás to. V tom, jak s tím budeme pracovat i v hodně složitém prostředí. No a to je asi tak všechno. Tak my tady máme jeden dotaz na slajdu, takže vás poprosím. To je otázka úplně z jiného směru, než Uh, než, bych, uh, než jsem se bavil, ale je pravda, že jsem tam zmínil, tak uh, jsou... U Huawei zrovna nejde na, na dva nejde to tam dát. Uh, když bych se měl bavit o vendorech, které to podporují, tak to je, to je Arista, Cisco, Huawei, tam nepatří a, a Juniper třeba. Ty Huawei že tam šly, ale teďka už je nejdou, no, takže proto. Jo, takže já spíš asi míním, ten Ansible má smysl, taková Final Note, pokud byste chtěli si s tím pohrát, a mě to docela baví, takže klidně se obraťte, kontakty jsou na, na úvodním slajdu nebo v uh, anotaci, a klidně můžeme se domluvit v nějakém labovém prostředí, kde, kde si můžeme s tím pohrát. Je to relativně jednoduchý, dá se to dát dohromady za pár minut, takže uh, budu jenom rád.